Je to velmi jednoduché, stačí přijít, nakoupit, zaplatit, vytočit a kolegyňka tlačí a tlačí a tlačí. Jediná akce ve střední Evropě, Mebelixu Bratislava. Mají ty nejlepší ceny, nejlepšího šéfa a dnes i tu nejlepší akci. Kolo štěstí Mebelix. Tak, padne 50 znova. Jo! Je to tam! Jestli jste utratil 1000 eur, 500 je teďka vašich. Jestli ne, tak to nevadí. Krásná slova 500 eur při nakoupení za 1000. A nejlepší pan Michal Sedláček, šéf společnosti Mavericks Bratislava.